Zdravím všechny příznivce elektroniky, mé jméno je Sakul a v dnešním krátkém videu si ukážeme instalaci redukce z USB na RS232, která je potřebná pro některými konstrukce, obzvláště pak pro konstrukci hasičských stopek. Přes tento převodník se ty stopky připojují k počítači, který není vybavený konektorem COM9 nebo COM25 na RS232. V dnešní době většina počítačů má USB, čili potřebujeme převést signály z USB na RS232 právě díky tomuto převodníku. K tomu převodníku je dodávaný CD s ovladačem a bohužel to CD většinou obsahuje starou verzi nějakých ovladačů, hodně starou. Takže většinou to na novějších Windowsech nemusí fungovat, na Windows 7, a je dobrý si stáhnout z dokumentace, pokud, buď to si teda na internetu přímo vyhledat nejnovější ovladač, já vám ukážu, který to je, a nebo si stáhnout dokumentaci pro konstrukci stopek a v té dokumentaci již ten ovladač je. Takže my se jen tady juknem na ty, a kde se ženete ty ovladače pro ty z té dokumentace, takže když vlezete na mý stránky, dáte elektronika, dáte stopky pro hasiče a si jedete úplně dolů, tak tady je domluv dokumentace, tak tohle když si stáhnete, tak tam mimochodem všechno krom pro stopky, ale zároveň tam je i ovladač pro tu redukci USBčkou, je to tohleto. Driver USB RS232HL340, což je tenhle ten právě ten převodník. A když se podíváte na CD, tak tam máte nějaký drivery taky. Máte jich tam víc, ale v podstatě je to tenhle driver, ale je to nějaká stará verze z nějakého roku 2009. Když to tady si to otevřeme, takže to na CD nás nezajímá, bo tam teď nic instalovat nebudem. A seriál teďka nevím, kde to je, to není ono, tak je to. A tady máme, když se podíváme na nějaké podrobnosti, tak to je z nějakého roku 2013, 11 nebo něco takového, je to novější. Možná na internetu seženete ještě novější, nicméně s tím ovladačem to funguje. Tak, teď v tohle momentě, když mi připojíme do USBčka převodník, do správně USBčka, když to připojíte, tak Windows pravděpodobně nic nenainstaluje, vyhlásí vám nějaké chybičky, že nemá ovladače. Takže když si klikneme na tlačítko Start, dáme počítač, pravým tlačítkem klikneme na počítač, dáme vlastnosti, dostaneme se do této, na tuto kartu, zde správce zařízení, asi takto, a tady máme neznámé zařízení, jo, když vytáhnu to USB, jak to zmizne, ten převodník, když to tam zase zastrčím, tak by to tam mělo vyskočit, neznámé zařízení, nemám plný ovladač. No a v tuhle chvíli není nic jednoduššího, než tadyhle si kliknout na setup. OK. Tady vám vyskočí taková nějaká tabulka. Dát install. Ups. A již máme, ještě nám tady mohlo napsat, jo? Driver install success. V pořádku. Můžeme to zavřít. Tadyhle už nám skočilo USB serialka 340. Máme na COM10, to je pro ty, který potom bude zajímat, na kterém portu si mají pouštět hyperterminál a tak. Jo, takže tímto je instalace driveru zprovozněná. Všechno by mělo takto fungovat. Pokud by byly nějaký problémy s tím, tak doporučuji teda vyhledat si pro ovladač pro H340 třeba nějaký novější, já to teď tady asi nebudu hledat, to si určitě dokážete na internetu vyhledat, případně nějaký nejnovější ovladáč, aby to prostě chodilo správně. Takže důležitá věc, prosím vás, ty ovladače, co jsou na tom CD, nemusí chodit,
Takže opravdu dejte si na to pozor a případně teda buď to si stáhněte z internetu nebo tady v té dokumentaci pro ty stopky, tam ten ovladač novější je nějaký už. Já případně ten ovladač vyhledám nejnovější ještě teď na internetu a dal bych ho tam do té dokumentace, bych ho tam aktualizoval a dal tam opět nejnovější. Ale jak říkám, na Windows 7 to mám vyzkoušený, neskoušel jsem to na Windows 8, teď nevím, jestli by to tam fakčilo, možná jo, kdyby ne, tak prostě musíte si to vyhledat někde na internetu. Tak jo, to je asi tak všechno k instalaci tady toho driveru a já se s váma loučím a případně u nějakého dalšího videa se budu těšit. Tak zatím čau čau.